jsem jí platonicky, a toužil jsem po ní, ale mě byl maličkej, tak mě přehlížela. Tak říkám, ty no, protože jsi maličkej, jako, bože, kéž bych vyrost, bože, kéž bych vyrost. A ráno se probudím, koukali mi nohy z postele, říkám, zázrak, já jsem vyrost, to jsem ležel na šířku. Tak jsem Marii složil aspoň písničku. A já do plachet bojím se pohled ti svá. Marie, za kým zase spěcháš? Marie, za kým zase spěcháš? Vír ty černí mraky dlažební, tři ty gladioly prošly ulice, mi nože nutí, melouny se smá. Marie, za kým zase spěcháš? A já do plachet bojím se pohled ti svá. Marie, za kým zase spěcháš? Marie, za kým zase spěcháš? Vír ty čeří mraky dlažení, tři ty gladioly prošly ulice, mi nože nutí, melouny se smá. Marie, za kým zase spěcháš? Já mám s Lacem něco společného, vnitřního, protože jak já jsem se dostal k té harmonice, víte, v pátý třídě jsem byl stál sám s Dominkou, nás rozdělili na pátou A, to byly studijní typy, pátá B, to byly praktický typy, a já chodil sám do Cčka, víte. A tehda maminka říkala, že to bude v životě těžký. A tak říkala, hele, musíš dělat umění, tomu nikdo nerozumí. Čím to je horší, tím to lépe prodáš. Čím to je nesrozumitelný. A tak mě, to bylo v roce 68 a v roce 67, maminka byla šetřivá, bylo v bazarech hodně harmonik. To bylo to rok, 68, takže si harmoniky byly fakt smrt zhradu. Takže maminka mě přihlásila. To pamatujeme. Ale pan učitel teda, profesor Brožek, řekl teda, paní Koupková po první hodině, rád vám vrátím školné, váš syn nikdy nebude umělec. Šišla, hůhňa, nepamatuje si, není soustředěný, nemá sluch. Hlejte se, zatím slažte na logopedickou a pak se uvidí. A maminka říká, prosím vás, ale on chodí do Cčka. On musí být umělec. Tak ho učte nějaký odrhovačky do hospody, víte, nějaký takový ty lidový písničky. On dobrá nebude hrát klasickou hudbu, ale něčím musí přežít. A tak už říká, dobrá, tak se něj mluvila, tak já ho budu učit takový ty lidovky, jo, takový to cát, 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 a on jim přes ní plás, jo, takový rýmovačky, tak to jo. A zrovna takové písničky jsme zkoušeli, přišla tehdy v 70. roce, byla ta, jak se říká, ta normalizace. A přišla komise z ministerstva školství, kontrolovala učí a právě na podobnou takovou píseň vešla, tak ji okamžitě vyhodili a on musel dělat výčepáka na hlavním nádraží v Teplicích. No na hlavním, tam bylo jenom jedno nádraží, taky bylo hlavní vlastně. A víte, takže ona tam, tak on říkal, víte, a pak chodila a říkala, prosím, tak mu dávejte kondice, jo, soukromí hodiny.
Ozkávajte se už mi s vaším synem na lestrý života. To mi stačilo, že mě vyhodili. Já jsem celý život zkoušel 5 hodin denně, rozumíte, a teď mi to zavíčepuje k ničemu. Ale jestli tak chcete, dobrá, může chodit sem zjít na nádražní restaurace a o česti tady může hrát i lidovky, co jsem ho naučil, a třeba on to k ničemu bude. A tak já jsem vždycky 6 hodin podíval na ty nádražní restaurace jako 10leté dítě a hrál jsem tam ty lidovky. A najednou se ti lidi nechali ujet ten vlak. A najednou by posílali ty malinkatý panáčky, víte. Mě vám ta škola tak bavila. Takže já jsem si říkal, vlastně je to krásný. No a takže jsem se vlastně dostal taky tý harmonice a zůstal jsem. Takže já jsem si vybudoval vlastní styl, kdy ty lidi do mě pořád chodí, protože to nikdy nepochopili. Tak jsem vlastně dělal pořád narváno, protože musí být ještě jednou, abychom mu rozuměli. A tím jsem vytvořil vlastní styl. Tím pádem se vlastní přístup a sám tomu nerozumím, jo. Já jsem dělal písničku, že komponuju tak, že vlastně komponuju tak. Já píšu text, že jo, oni zahodím, druhý text, vypálím, zahodím, že jo, popiju, zahodím, že jo. A zkrátka jako, a pak najednou vám ten koš a říkal jsem si, nic si nesložil. A pak mě napadlo, vlastně to nemusí být příběh. Co když naše životy se skládají jenom ze střípků epizod? Střípků věcí z takový právě té vitráže života. Že jsme vlastně jsme hrozně jsme přepjatý, jsme křehký. A když vás máte něco vzpomenout, stane se vám něco, co se vám stalo před 40 lety a teď se to zopakovalo. A no, to jsou to, co nás tvoří. Z jakého materiálu vlastně jsme. Že jsme vlastně 70% z vody a někdy se stáváme párou, někdy se stáváme ledem, někdy se stáváme vodou divokou a měníme skupenství během života. Vlastně našimi těly probíhají pořád jiný lidé. My jsme opůjčovna duší a stane se, že třeba já mám jako v sobě strašný obraz. Je ve mně, říkám se, tak si to užijem. Tak si to užijem. Takže právě jsem si sezbíral, takhle jsem udělal takhle tu koláž, takový otáč, na ty obrazy, na ty koláže. U vychrtlého starce, vypaseného vrabce viděl jsem. Já ležel po stromem, když galaxie letěla parkem. A my řízení prachem, držení hmotou sil, bloudíme si prostorem, rytmem vlastním. Už mě nebaví bejt při zemi, už mě nebaví bejt při zemi. Budu mezi námi jezvět nebo strý. Jisté cíle předaný stávají se slepí. Všechny zkratky v polních cestách v jednu se spojí. Už mě nebaví bejt při zemi. Už mě nebaví bejt při zemi. Stal jsem se bublinou a letím. Letím si napříč stoletím, stal jsem se bublinou a letím, o smyslu věcí nevím. V jistém čase mezi námi je mezera chvil. Na rozhraní svého věku jsem se zastavil. Už mě nebaví bejt při zemi, už mě nebaví bejt při zemi. Stal jsem se bublinou a letím, letím si napříč stoletím. Stal jsem se bublinou a letím, o smyslu věcí nevím. U vychrtlého
starce, vypaseného vrce viděl jsem. Já si letím vesmírem, do lesosy tří sklovozem. Už mě nebaví bejt při zemi, už mě nebaví bejt při zemi, už mě nebaví bejt při zemi, už mě nebaví bejt při zemi. Nenávidí myši, a myši, ven! Tak jaký bylo holky víno? Sami? Ty nevíš. Tak to znamená podobně jako já. Já jsem taky tomu nevěřil, když mi dali čtyrku v první třídě. Tu známu, jo, to je jediná čtyrka v pohledí. Taky jsem říkal, to znám už. No asi jsem zřejmě neprospíval moc, ale maminka, ona byla prděs. Ona mi prostě jako pozdávala mě taková přísná, jo. A teď jsem si říkal, čtyrka, to mě máme zase vyčiní. Tak jsem radši vzal žiletku, víte. Vyškrabal jsem si tu čtyřku a napsal jsem si jedničku. Náma dlouho nešla. Říkal, Václav, to ti nepůjde. To již u nás, v rodině, to již nikdo nikdy jedničku nedostal. Tak jsem radši dal žiletku a vyškrabal jsem tu jedničku a napsal jsem si jedničku. Náma dlouho nešla. Jsem říkal, zase jim přišla na to, že jsem to z ní podvedl, tak ten mar bude daleko vyšší. Jako, tak jsem říkal, hele, vrací tu čtyrku, čtyrka je vlastně krásná známka, poctivá, vydržená, ale poctivá. Že si napíšu tu čtyřku. Ovšem, jak jsem poškodil tu osnovu toho papíru, tak ten inkouk se začal rozpíjet. A ta čtyřka v jiných zraky rostla. A mohla. Píjela se. Obrovská čtyřka koukala ven z archu. Vysvědčení. Když ta maminka říká, tak se pochlup, jaký máš toho vysvědčení. Když se soucí rukou podával tu nalitou štěřku. Koukal štěřku, pak na mě malýho, obrovská štěřku, malej, jsi, jo. A pak pronesla ta slova, která se pouští do mě s přesvaním. Než usměl, jak říkal, vodyť by si synku ve škole neměl štěřku, když máte učitele, takovýhle špíry! Tak mi to prošlo. Do.
Já jsem se narodil v Brně. Vím, co Laca jsem potkal v Kamence, tak já jsem vyrůstal v té Králově poli. Vyšovka. To byla Lesná je nahoře a dole je taková ta dělnická kolonka, to vyslepený dom. Divisova čtvrt. A tam se právě já vyrůstal vlastně rodiče, tam se narodil. A vlastně jako já jsem tehda už věděl, rodiče studovali, tak jsem byl až do 6 let u babičky, bábinka moje. Ona byla taková, trošku zprostá, ale přímá, rozumíte, jo. Prostě nešla k tomu slovu daleko, ale byla hrozně hodná. Bábinka měla jen jedno oko, protože si sloužila někde panství a kráva jí vyšvihla oko, tak měla oko druhýma skleněný. Víte, a já už jsem tehdy byl podnikavej a tam se chodil rávat ty kuličky s těma kamarádama, že jo. A vím to poměr, jo, skleněnka, jo, cíněnka, hliněnka, jedna pepřem, jo, skleněnka, jedna ku deseti, že jo. Ale oko, přátelé, s tím nikdo nehrá. Po jedna kustu, jako, jenom já. Takže jsem hrál ty kuličky a to oko viděl od Julek, už tam padlo. Já se mám tak stáhnu všechny ty děti, chodili domů s pláčem a já plně pytel. Z těch kuliček si babička postavila balkon. Prostě vám řeknu, já jsem odtěla taková babička. Jo. Tato Brno pro mě, na mě zůstalo, vlastně vždycky se vracím, když je úzko, jedu vždycky na Moravu a znovu vracím, ucítíte ten, ty lidi, ten duch a říkáte si, tady jsem doma. Pak jsem tam vrátil někdy v 80. letech, když mě tam proháněli ty bartolomějský, ty policajti, že se mě chytili na hranicích, že prej jsem chtěl utíct, já jsem se spletl jenom, nechtěl jsem se spletl. Pak mě chytli znova, že jsem podepisovali toho puštění toho Václava a pořád mě otravovali, tak jsem bodil na pastu, byl jsem pastelec v Jeseníkách. A potom jsem vrátil do toho Brna a v tom Brně jsem dělal topiče. Já jsem topil, rozumíte? Udělal jsem 16 a dali mi den volna, nebo 32, dva dny volna, jo. To 64, tady den volna. No, ona pravda, mě ta práce moc teda nebrala, jo, ale to volno, já jsem miloval. Já už jsem si udělal jednou krásnou 590, a když jsem vyšel ven, tak mi řekli, že už je po revoluci, a že mám volno celý život. A co já s tím budu dělat? A ty topiče všichni říkali, no začni zpívat. Říkám, o čem? O čem? Samozřejmě ona. O topičí. Jdu ulicí. Opadám si, broukám si píseň. O topičí. Jak voní popelem. A v očích mají oheň. Jak ráno odchází spod zemí ven. Těch z nás, co škrabali chodník a mrzli jim prsty, teď nahlas říkej, co si je myslí. Když do ulicí a mrholí, zpívám si píseň. Tyhle doby žilůnkům prošlo zas, že bez úhony a zdali, zlou bez do někdy změní. Kdybych se ušivral, zůstanu mrousem.
Všimli jste si význě toho absurdního verše Šimrám se pod nosem a druhý Šimrám se pod nosem. Jo? Absurdní verš. Ne, není to absurdní verš, já jsem zapomněl text. To mi stává, že někdy zapomínám, jdu dole, přátelé, jdu dole a zapomínám text. Ano, kolikrát mi říkali, ne, nechápu na tým koncertě, protože ještě píšničky za sebou stejný. Já to nevím, že? Jo, to je ta skleroza, rozumíte? Já musím dělat písničku taky o skleroze nějakou. Já jsem dělal písničku o své skleroze. Špatně vidím, špatně slyším, nespomínám si, po ránu mě bolí záda v chladným počasí a nuly mého milénia se v nekonečno pojí, nikoli věci, ale příběhy nás mění, mění, mění. Všechno zuly právě sílí, říká filozof. Nolodoběně ránem kreslí alkoholik a topíme se v pitomostech, velký se nám ztrácí, ztrácí, ztrácí. Škoda slov. Jo, da, jo, da, jo, da. Mého milénia se nekonečno pojí, nikoli věci, ale příběhy nás mění, mění, mění. Škoda slov. Tak já jsem, přátelé, nakonec si řekl v mým životě, víte, že už mě to město nebaví. Prodal jsem suterénní byt. Já jsem vám bydlel v Libni ve třetím suterénu. To je tak hluboko, jo. Tak je jeden okno, já jsem nevěděl, kdy je den, kdy je zima, kdy je léto, prostě. Třetí suterén, rozumíte? Já jsem podle krku za oknem, když se celý tušil, že brzy bude jaro, takhle hluboko já jsem bydlel. A já jsem ten byt prodal, koupil jsem za to celý JZD v jižní Čechách. To byl jiný příběh, rozumíte? Najednou jsem pochopil, že ten svět má čtyři, vlastně pět ročních období. Jaro, léto, podzim, zima, jaro, aby to dobře končilo. A já jsem si najednou v tomto místě našel ten svůj svět, tu svoji jistotu. A založil jsem hudební klub, rozumíte? Konečně něco, říkal, chtěl jsem podnikat, neboj se, Václave, jdi do toho, ptal jsem se ještě podnikatelů, říkali, hlavně nesmí šetřit při podnikání na reklamě, jo, jenom poslední korunu musí jít dát do reklamy, jo, prostě, tak jsem tomu uvěřil, tak jsem napsal na vrata grilovaná kuzata, takovou reklamu, že mi nezbylo na kuzata. Tak jsem točil těm jedním kuzatem, točím tam, piju tu plechovku z pivička, říkal jsem si, tak za kolik by to hodilo, tak koupil jsem za 50, když to udělám za 80, slušná marže, že? Pak jsem si řekl u druhé plechovky, kdybych to dal za 100, tak máš tomu milion blíž. A u třetí jsem si říkal, hele, 150. Hele, jsi sám na trhu, nemá konkurenci, neboj se, většel teda 150. Čtvrtá plechovka jsem říkal, 200 korun, stačíš to koupit jeden člověk, jo. Tak jsem se ráno probudil, kurzy nikde, kam je to možný, začínám, kapitál nemám, ještě si sežeru kurze za 900. Nikdo.
nikdo nikdy nebude mi říkat ne. Nikdo nikdy nebude mi říkat ne. Já svobodný jsem pan. Pohledím tě peřinách i polí. Co na tom, že pro jiný jsem klaun? Nikdo nikdy nebude mi říkat ne. Tvůj pohled se mi stále vrací. Vidím tě ve spaní, vidím tě ve všem. Mám tě tak teď pro sebe tu jen. Nikdo nikdy nebude mi říkat ne. Já svobodný jsem pán. Vrať se ke mně pro Boha, ať neupadnu z večera do náručí pomývých dom. Nikdo nikdy nebude mi říkat ne. Tvůj hlas jen kolem slyším. Jsi moje věčná ozvěna, ta co se mi dozývá, když nad rána na mě padá zblín. Chci tě, řekni to chci tě, pohled mě líbě mě povol mě. Já chci tě, jsem svíce vošková, jsem jako bez těla, zabal mě pro Boha teď hned. Jo, a chci tě, řekni to chci tě, pohled mě líbě mě povol mě. Já chci tě, dej za ruku mě vem, chytě kolem ramen a spolu ulítnem teď hned. Jo, a nikdo nikdy nebude mi říkat ne. Já svobodný jsem pán, ohledním tě peřinách i polí. Co na tom, že pro jiný jsem clown? Nikdo nikdy nebude mi říkat ne. Tvůj pohled se mi stále vrací. Vidím tě ve spaní, vidím tě ve všem. Mám tě tak ty pro sebe tu, mám tě tak ty pro sebe tu, mám tě tak ty pro sebe tu. Tak jsem skončil já nakonec v jižních Čechách to svý statku a začal jsem teda podnikat. Jo. Říkal jsem si, já jsem zkoušel rostlinou, to mi do dneška nic nevlezlo. Zkoušel jsem živočišnou, šel to uteklo. Říkal, tady se snad dá dělat filozofii na tom domě. A říkal, založil jsem ten klub, jo. Klub, ten vesnický klub. A teď jsem si řekl, ale já prostě ty Jihočeši, víte, oni jsou strašně jako šetrný. My jste vrtali, že u nás v neděli španělský ptáček, tak si schovávají nítě na knoflíky. Šetrný. Oni nepustějí chlup, jo. Třeba máš spočítáno, že se dá vydržet o malých pivech v hospodě celá zima, je to levnější než topit. Tak sedí tam, jo. Tam přijete s takovým březem, klučej. Si všechno řekli, každý má toho větráka před sebou, jo. Občas někdo koupí za 50 dní pěnu, teda by se rozeklo, teda, jo. A mlčej. Když tam vyjde nějaká krásná žena, tak všichni se baví se. Všichni se snaží, jo. A ona říká, ne, nejsem smutná, ne, nejsem sama, no už jsem přijela, to vás nemusí zajímat, ne, a všichni o to obtěžují, že se jdeme my chlapi do hospody, zimně, rozjímáme, klepeme, a ta žena nemá od nás chlep, ty jsou pořád otravný, lezou jako mucholapy, na mucholapu ty muchy se vejlí. A do hospody sedne, jen tak si sní a kouří letko svý. Má to svůj původ, je elegantní, nikdo o něm v lokálu neví. A když si ale krásná do hospody sedne, jen tak si sní a kouří letko svý. A ne, já nejsem smutná, a ne, já chci být sama, a ne, nic mi neschází, opravdu mi úzko není, ne, da, rio, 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 rio. Co máme my. Jdeš do hospody a slunce dveřmi vchází a nás nechá snít. A
jsou. Je celý lokál v jednom pozdvižení, hospoda je nám na nohou. A ne, jsem smutná. A ne, já chci být sama. A ne, nic mi neschází. Opravdu mi úzko není, ne, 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 ne. To, tady jo, tady jo. Pít vína, jo, že přece nebude pít pivo len tak, že po pivu se lidi hádají, baví se o politice, pojďme, víno, po víně jste rváčný. A tak jsem teda říkal, že jo, podíkám, scháněl jsem levné víno, ale samozřejmě, které by bylo dobré, že jo. Ale samozřejmě cena versus, že jo, výkon, že jo. No, tak jsem měl, jak byl jsem za 80 korun litr. Pak jsem sehnal za 60 korun litr. A nakonec jsem sehnal, přátelé, za 40 korun litr vína. Pro Pražáky, bylo to čilské červené. Mělo to jen podmínku, musíš toho koupit celý kamion. Zrovna jsem měl něco položeno. Tak jsem koupil kamion červeného čilského vína. Přátelé, co se vínom? Víno, to výkon, cena, vrát. Prostě chutnalo to. Jo, ty přijeli tam ten kamion s tím přívěsem a sundali ty plachty. Takže to bylo asi 100 palet. Každá paleta měla 100 boxů. Každý box měl 60 kartonů a každý kartonu bylo 6 lahví vína. Říkám si, tak to je na celý život. To je na celý život. No jenže, jak jsem odjeli, zaplatil jsem, že jo, a přijela tam ta listonočka a přijela jsem dubírku a říkám, teď jsem měl peníze, už jsem všechny dal do vína, dejte se, já vám místo dobírky dám tady dvě lahve čilského červeného, o tak dobrá, to je čilské červené. A pak jsem do obchodu pro chleba, že jo, a říkám, teď já nemám peníze, super. Tak vyměníme, prosím vás, já vám dám tři lahve čilského červeného, pokud si chleba, rohlíky, síry, že jo. Pak jsem šel do hospody na pivo, že jo, a zase jsem dostal to čilské. Přátelé, během roku už jsem změnil měnu v tom kraji. Všichni platí čilským červeným. Nikdo nemá peníze, jenom Trabant, předím hospodě vedle, prodám ti Trabanta, za kolik? Za dva kartony a dvě palety červené. Kurs, malý kurs, zavedl. To je tam Morava ve vás, které to ježníče. Oni ty oči, u nás ty vesnici, víte, u nás ty vesnici, oni vlastně, je to na konci Jindřichohradecka, začátku Táborska, nebo na konci Táborska, začátku Jindřichohradecka, záleží, z které strany jdete. A přijete odkudkoliv, přijete do míst, kde není signál. Totální díra. Tam není signál, co na mobil, ani na televizi, ani na rádio. Totální díra. Jo, u nás prostě starosta se třeba čte výcud z novin v místním rozhlase ve čtvrtek vždycky, jo? Tudle hlásil konec nevolnictví. Je to trošku pozadu, a kdyby se otočilo, tak jsme zase první. Nás třeba jako nejezdí autobus doprava, proč co by tam dělali, když tam není signál, že jo? U nás pořád běžíte výměny obchod, že jo? A takže u nás třeba nejezdí ani pošta, takže všichni jsou příbuzní, tak si to řeknou. U nás se všichni jmenují Broškovi. A taky všichni stejně vypadají. A protože Brošková je váš typ, tak jste šťastný člověk. U nás vlastně je totální klieta mír, rozumíte. Ale stačí to. U nás třeba, když je zabíječka v zimě, tak se roznáší prdelačka vosy, pak jdu vítrnice, jelita. Jo. Na, zpátky se nevrací žádný talíč prázdný, zpátky ten štrůdl nebo kobliha. Vy si dobře stoupnete, krásný den. U nás třeba všichni pijou na dluh, kde nemají peníze. A ten, kdo dluží nejvíc, dělá dalším rokem Hostinskýho. A to přijde k vám. Vždycky šla ta kultura jako ty. Thank you.
za jednou velkou hospodou, kde všechny holky volný jsou, kde gratis jídlo pití je, tam samota je. Na ní je každý svobodný, dostáhnout ruce kotr mele smí. Svoboda, svoboda je to, ale slzeč sní. A v horizontu vidím les, tam snad někde najdu klid, mám dál píčí. V tom lese prý je údolí, dělí bídu bohatství, tak úzká pěšina se vůlí zle. Sešli z nebesy a bez začátku se i konce ztratí, že všechno je mínění, že svý zalet těstí a bloudíš jako jehla v komru nití. Jeví představa, že samota je svoboda a svoboda samota jen je. A když půstný seš, tak aspoň zkus krůček a já na tebe budu čekat na soutoku řek. Ram tradam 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 tradam. Všude doma si, sešli z nebesy, a bez začátku se i konce ztratí. Věšin je mínění, že svý zelet těstí, a bloudíš jako je hlavkom runití. Nam tradam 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 tradam. Vždycky se dá, přátelé, otočit čas. Když se něco nepovede, otočte si čas a začněte znovu. Rozumíte? Dá se vždycky otočit čas. Prostě v tom světě všechny ty splíde, všechny ty represe, to všechno nás má chyby. Chyby posouvají svět kůsledu. Víte, já jako potkávám dneska na těch vodích všelijaký umělců. Celý život studovali 5 hodin denně, zkoušeli nástroj, rozumíte? Já tam jsem vedle, že jo. A oni prostě, ale vlastně už není o čem hrát. Dneska už ty hudební školy učí furt to samý. Tak jo, Laco, taky není ze školy žádný výtvarný žener. Co? Hezky maluje, ale mogle mluví do dneška. Jak loví, hledá. To se nebyl já. Víte, takže zkrátka s tím... Jsem na konce. Divoké Ameriky, že by tin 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 a tin tin, halo, jsem na pořbu, paní. Dětina. Bohužel, přátelé, já už jsem taky vychovitej a tak už se stává, že hraju na pořbu. To vám se mi stala ta historka, smutná je to historka. Mě si hlejte, to jako by byla pauza, jo. Zkrátka, když přišla na koncert, krásná ruka. Já říkám, já tě znám, ty vypadáš pořád dobře. A ona říkala,
To nejsem já, to byla maminka. No, ale teda, tak se si ji povedla mamince. Už si vzpomínám, když to byla krásná láska. Zažili jsme spolu léto. No a proto jsem tady, víš, maminka umřela. Říkám, ježišpane, já to omlouvám, tak soustrast, to mě mrzí. No já jsem tady kvůli tomu, že maminka tě dala do závěti a chce, aby si zahrála na pořadu. Tak jsem tady jménem rodiny, si v závěti, aby já pozvy jsem nikdy nehrál a rád nebudu, tam se nikdo nesměje, to mě nebaví. No to nevadí, hele, jsi v závěti, měl bys to odehrát. No tak dobrá, tak jsem tě omluvila. Já jsem vám sám rozlišel hrát na pořadu. Fakt všichni smutný. Tak jsem tam zahrál tu písničku, trému jsem měl, prostě jako kdyby byla v parlamentu, trému jsem měl. A tak jsem nějak odehrál tu písničku, všichni poplakali. No a pak říkala se tím kremací, říká, teďkon maminka měla druhý bod, že nás máš jít do hospody a bavit nás celý večer. Říkám, to už je lepší, do té hospody. A snažil jsem se prostě podat všechny historky, co jsem měl, i příběhy s ní, všeho jsem povyprávěl. A všichni se bavili a všichni jedli a pili. A potom mě vzala ven a říká, hele, bylo to dobrý, máš, maminka napsala v závěti, že ti mám dát takový honorář, jaký jsi nikdy v životě nedostal. Víš, my jsme bohatá rodina, nosím keramici a všichni prostě jsme dost zavedený. Takže si řekni, kolik se říkám, hele, první a poslední koncert se nikdy neplatí. To mě opustila můza, to se nemůže nic vzít. Aha, tak se já si udělám. Hele, ale maminka měla v závěti ještě jednu věc, že chce, abychom jí urnu udělali mě keramici, už celá rodina, který se ven dotýkat a vytočíme teda urnu, která bude pro ní. A tak jsme vytočili radši urny dvě, kdyby nám jedna v peci praskla. Nechceš si teda vzít tu druhou urnu jako a tak jsem si vzal tu druhou urnu, víte. A dneska ji mám tam v tom knihovnici a říkám si, Safra, tři manželství, tři domy, tři úvěry. A nakonec mám tady ten poslední domeček před sebou. Víte, už jsem zajištěný. Já dám ještě jednu písničku a dám pauzu, aby se prošli. Protože vím, že tři z vás je už tak starý jako já. No, většinou jste mladší, ale já mám křížku, já mám pauzu, já se pouzvírat nebudu, ale jo, tady jsme vlastně v kamarádském spolku. Tak přiznejme si ty, je naše, my musíme třikrát, když jsme posvětí, ani pozoru. Ta noha na tom paře, že to je, kdyby jsi byla houba. Nedávno mě byla kapela, už jsme doma, tak jsem jí šel rozbírat masáky, jako celý let masáků. Jen dávo, osmažím ty masáky a jeden masák, člověče. No spíš to byla možná sluka, no. Mohla to být sluka. A takový ten prstenec, říkal si, to je ideální, z toho bude být ty panáky, že jo, ty nohy vyšrobujeme. A ta zase nechytnou ani mouka, ani vajíčko, ani skrovánka, pořád se nedala obalit. Tak si popek taky. Hrali jsme takovou, jako by si řekl, houbavskou růlatku. Někdo to přeci dostat musí. A to je bubeník. Rád tady arytmicky. No to u toho panku to vás nepoznáte. Ten se rozvojoval, rozstrojoval. Tak já si musím dát přes takovou tý, smutný historice. Jednu takovou povídku, písničku, která je osudová. Protože já už jsem hraju 50 let, jezdím po těch hospodách. Ano, všichni už jsou dávno, někdy dostali Zlatýho anděla, cenu Grammy, jo, Oscara, jo, všechno. Já nic. Já jsem se, naposledy jsem se objevil v křížovce Kauflandu, umělec na 6. Umělec na 6. To je slušný. To je skoro Grammy, skoro Grammy. To je blízko. Nohavica. Takže zkrátka jako, všichni jsou dávno parlamentu, byli spolužáci, jsou ve vysokých funkcích, v dozorčích radách. A já jsem furt v hospodě, já jsem se nikam neposunul. A nebo mezi kamarády, a to by si za to někdo kolikrát zaplatil velký peníze, by měl tolik kamarádů, jako mám já. Ale ty jsi znechal ten svůj mozek, rozumíš? Jo, no, mu nevěřím, už mu nevěřím. Jde o duši, však právě to duši, vlastně, já bych to, tak můžu vám říct, moudrost, moje moudrost, život je
vlastně se dělí na tři třetiny, jako v hokeji. Jo. Ta první třetina a jiná až 30, jo. Nic moc. Jo. Poznámky po škole, zdravit sousedy, dojídat květákovou půlíku. Prostě nic moc. Potom máte 30 a 60, jo. To je ta druhá třetina. No, tak to máte první manželství, první úvěr, druhý manželství, druhý úvěr, třetí manželství, třetí úvěr, nic moc. Ovšem, přátelé, třetina, 65, 90. To už je jiná liga. Tam už prostě zaujde o čas, hrajete na čas. Nezapomeň, že třetinu života prospíme, takže no a to je to máš jako. Ovšem, ten spánek v třetí třetině už není tak výživný. Čtvrtá třetina. Tam už jde o to udržet čas, udržet kuk, a občas nějaký zakázaný volný nitr, aby se neřeklo, že jo. Ale v podstatě, takže to je ta osudová. Já, přátelé, teď už jsem přestávkou dám k zamyšlení. Já vlastně jsem chodil takovým důchod, že dostanu, víte. Tak jsem chodil tu sociální zprávu a říkám tý paní, prosím vás, jak vysoký budu mít ten důchod? A on říká, prosím vás, už sem chodíte půl roku, každý den. A já vám každý den říkám, pane Koubek, že se to neví, to záleží, jak jste pracoval, jak máte zápočtový listy, proč to sem pořád chodíte, proč to potřebujete vědět? Až to dostanete, tak to dostanete, ne? Říkám, to já potřebuji vědět, protože já jsem bych k tomu životu chtěl být odpovědný a chci vědět, jestli ten duch bude tak vysoký, jestli můžu založit novou rodinu, anebo jestli bych měl uznit. A kupát rozsadlo říká, hejte, nejste vy ten harmonika, to jsem já. Udělal enter, rozsvítila se obrazovka. A pak se rozesmála ta komisní úřednice. Tak mi už si nic nezakládej. A tak já vám přestávku na jako písničku osudovou. Budu či nebudu, budu či nebudu, křičel jsem a teď zním. Půjdu lesem a dotknu se stromu, vypnu se na čas, budu či nebudu. Znám jednu pěšinku přes ráz dvou rybníků, tam kde na ve promění. Jere, ale teď už vím, jeden si s ním vymění. Ty ztrácí se v dálce, kolem je tma tmavá. Vidím, kde spí slunce, ty jsi v mý vzpomínce. Nikde na ve promění. Jero je ave, teď už vím, den si s ním vyměním. Jero je ave, teď už vím, jero je ave. Co jednou vzal zpátky nedá, vzpomínáš po strání,
zpěvy, ale teď už vím. Lékem je čemu sním. Jaru je ale, teď už vím. Jaru je ale, ten den, jaru je ale, vním, ten den. Pane, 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 pane